rozhodnutí ministra Vondry, který chce vyslat další vojáky do Afghánistánu? My teď studujeme ten návrh, který projednává vláda, ve kterém mimo jiné je právě to zvýšení počtu vojáků do Afghánistánu asi o těch 180 vojáků pro příští rok. A myslím, že v tomto týdnu by mělo být hotovo stanovisko. Já za sebe bych řekl, že vidím celou řadu důvodů, proč to nepodpořit, protože v současné době je evidentní, že nemáme další strategii toho, co vlastně sledujeme tím zvyšováním počtu vojáků, jestli za to něco dostaneme. V tom smyslu, že se skutečně nějakým způsobem podílíme na zvyšování bezpečnosti, tam naopak ta situace se neustále zhoršuje. Je vidět, že dokonce i ve Spojených státech se o tom vede poměrně dramatická debata mezi administrativou prezidenta Obamy a Pentagonem vojáky. Situace je taková, že zatímco vojáci by chtěli zůstávat, tak naopak se ukazuje, že ty důvody pro to další přetrvávání, zvyšování kontingentu nejsou. A já jsem přesvědčen, že je hrozně problematické to, že máme dnes v Afghánistánu prezidenta, kde se prokazuje korupce u jeho příbuzných a členů jeho rodiny, a to, že dokonce prostředky z té pomoci, které tam jdou, se prostě čerpají na něco úplně jiného, jako třeba je stavba luxusních vil pro členy toho vládnoucího klanu. Myslím si, že jednak je problém efektivity těch prostředků. Bohužel v současné době stále více rostou zásahy proti civilnímu obyvatelstvu. Je velmi mrzuté, že se to týká nejen Talibánu, ale právě bohužel i našich spojenců. Takže se jako kdyby stupňuje určitá bezohlednost vůči civilnímu obyvatelstvu. A zároveň stále platí ta tragická skutečnost, že ve zemi, kde máme 140 tisíc vojáků, tak se stále vyrábí 90% produkce opia, nebo rozhodující část opia na světě, kde velká část toho se uplatňuje právě v Evropě. Takže my vlastně, a to je také bezpečnostní hrozba, které se ukazuje, že nejsme schopni těmi vojáky čelit. Takže tady jsou velmi vážné argumenty pro to, nebo spíš proti tomu, abychom my zvyšovali počty vojáků, když je vidět, že ta vojenská akce vlastně nenese žádné konkrétní výsledky.